srdce srdce vás zdravím. Na tomto místě, právě v tuto chvíli, pojďme se spolu ponořit do výjimečného věku. Najděte si své přenádherné místo, kde spočine vaše tělo, ale duše a duch budou naprosto nezávislí na tomto těle. Pojďme se spolu ponořit do hluboké cesty, nového věku, kříže života, který se naprosto rozpadá a uvolňuje se v novou etapu. Pojďme se ponořit do krásných cest Ježíše. Pojďme vstoupit do jeho kroků. Pojďme vstoupit do jeho stop, do jeho života, do jeho krásy, do jeho velké lidskosti, zároveň do hluboké moudrosti. Pojďme spolu spočinout Ježíšově životě, v jeho výjimečné kráse. Právě v tuto chvíli se mnou noříš do této výjimečné cesty Ježíše, do tohoto nového věku. A neseme spolu přenádherný kříž. Tento kříž je naplněn našimi bolestmi, našimi strastmi, našimi závislostmi, zároveň naším tělem. Tento kříž neseme každý z nás. Vnímej naprosto se mnou a usebírejme se spolu do hloubky a krásy života Ježíše. Ježíši, přijímám svůj kříž, přijímám svou cestu v tomto kříži, který právě v tuto chvíli nesu na svém těle. Je pro mě velkým vysvobozením, neboť v tomto kříži nesu veškeré své nedostatky, veškeré své závislosti, veškeré nedobré myšlenky, veškeré skutky, které mě na své cestě svazují. Tento kříž je pro nás velkým vysvobozením. V této hluboké cestě rozjímání neseme tento kříž do nového věku, do nové cesty. Kráčíme ve stopách krásy Ježíše. Cítíš, jak v celém tvém bytí se vše uvolňuje. Zároveň spolu neseme a každý z nás neseme tento výjimečný kříž, kterému odezdáváme naprosto vše. Pojď se mnou hluboce rozjímat. Právě v tuto chvíli si ještě noříme hlouběji. Prosím, odevzdej do tohoto kříže vše, co tě na své cestě brzdí, co tě svazuje, co ti přináší utrpení. Odevzdej své nedobré činy, odevzdej své myšlenky, které sužují naše životy. Vše, co cítíš, že je nepotřebné, odevzdej. Odevzdej vše hluboké milosti. Kráčíme v této dlouhé cestě,
kráčíme spolu. Kráčím vedle tebe. Cítíš mě vedle sebe. Protože já tento kříž nesu také. A v tomto kříži také vše odevzdávám. Jdeme a kráčíme ve šlépích Ježíše. Tento kříž nese veškeré naše neduhy, abychom se plně otevřeli do nového věku, do nové cesty, která je naplněna novým životem. V tomto kříži se nesou veškerá naše pokušení. Zůstávej v kráse svého bytí. Zůstávej v krocích Ježíše. Vnímej v hloubce sebe, co vše tě brzdí v této cestě, co vše tě zároveň naplňuje. Vnímej každou částečku sebe, vnímej svou hlubokou cestu. Kráčíme v hloubce srdce. Cítíš, jak celé tvé tělo je najednou tak těžké. Právě v tuto chvíli vnímáš jeho velkou těžkost, jeho velkou bolest. Neboť tento kříž snímá z nás zároveň veškeré tyto bolesti, ale zároveň je prociťujeme, abychom pochopili, jak těžké věci neseme na svých bedrech. V hloubce života se osvobozujeme a tento kříž nás vede k hluboké svobodě. Neboť právě v tomto rozjímání, v této meditaci vkládáme vše do tohoto kříže. Každý z nás ví, co je třeba v této cestě, v tomto rozjímání do něj vložit. Stále spolu kráčíme po stopách Ježíše. A smívá se z našich těl a z našich životů bolest. Neboť vše předáváme do tohoto kříže. Předáváme tak, abychom mohli být naprosto svobodní. Právě v tuto chvíli vnímej, jak se vše v tobě proměňuje. Cítíš výjimečnou přítomnost krásy Ježíše. Cítíš, jak tě objímá a jak právě v tuto chvíli snímá z tebe veškeré tyto neduhy. Jsou uloženy v tomto kříži a my z velké a hluboké lidskosti neseme také tento kříž a kráčíme právě v tuto chvíli v lidském příběhu Ježíše. Kráčíme v těle, kráčíme za ním a zcela si uvědomujeme, že to je naše cesta a že v této cestě jsme vytvořili hluboké studny, které nás naprosto zavádějí někam, kde cesty není. V těle se objevují mnohá tajemství a zároveň se zde taky objevuje mnoho neduhů. Naše tělo je spoutané se smrtelností, ale každá takováto cesta těla dává výjimečný rozvoj duši a duchu. Proto i tělo nese velké tajemství a je důležité kráčet v hloubce očišťování. Proto znovu vstupujeme spolu, já s tebou, do cesty kříže. Stále kráčíme
ale zas o něco hlouběji vstupujeme dál. Tento kříž je již naplněn vším, co nám brání růst k Bohu, co nám brání růst v cestě, co nám brání žít svobodně. Vše je v tomto kříži obsaženo a my kráčíme ve šlépějích našeho příběhu. Příběhu Ježíše kráčíme za ním a neseme svůj vlastní kříž, který nás vede k osvobození, který nás vede k hluboké cestě rozjímání. Přátelé, právě v tuto chvíli se vše nádherně uvolňuje. Jsme naplňováni hlubokou láskou a vše, co nás zatěžuje, se naprosto osvobozuje. Přicházíme s Ježíšem ke krásné a tak nádherné cestě, která se rozevírá do nového příběhu. Najednou se mnou cítíte, jak kráčíme po těchto stopách a za každou stopou a každý vstup do další vytváří přenádherné květy, živé květy. A toto vše najednou se proměňuje v hlubokou lásku. Cítíte, jak kříž se najednou, ale velice pozvolna rozpadá. Je důležité, aby jsme kříž, aby každý z nás tento kříž nesl zodpovědně. Proto v hloubce prožívej naději tohoto kříže, neboť v tomto kříži, v tomto rozjímání neseme vše nepotřebné. Vše bolestné se najednou a hluboce uvolňuje. A jsme v dalších krocích v této posvátné cesty, kde najednou kvetou živé květy. Už jsme prošli pár stop, kde tyto květy vyrážejí. Stále hlouběji se noříme do hluboké cesty těchto květů. Neboť cesta Ježíše je poseta těmito květy. A my následujeme stále jeho cestu. Ale cítíme teď spolu všichni, že najednou tento kříž je naprosto lehký. Cítíte se mnou, jak najednou se pozvedáte, jak se najednou vše očišťuje. Tento kříž se pozvolna rozpadá. Jsou zde léčeny veškeré naše činy a vše, co zatěžuje náš vývoj a to, co brání rozvíjet se v hloubce lásky. Cítíte, jak celý kříž se rozpadá a zároveň se proměňuje v přenádherné květy, živé květy. Vše staré se naprosto smívá a vstupujeme stále do nového bytí a nových cest. Kříž se tak pozvolně rozpadá a tím nám naznačuje vstup do nového věku a zároveň do nové cesty. Je to cesta, kdy se vše staré uvolňuje, aby vše nové mohlo být naplněno. Kráčíme v hluboké cestě Ježíše.
Ježíši, děkuji ti z hloubky kříže, z hloubky srdce a z hloubky života za to, že můžu kráčet v tvých krocích. Zcela se každý z nás uvědomuje, jakou hloubku neseš. A zároveň i my si zcela uvědomujeme svůj vlastní kříž. Tento kříž se uvolňuje pro naše nové cesty. Do tohoto kříže jsme vložili veškerá naše utrpení. Do tohoto kříže jsme vložili veškeré naše neduhy, veškeré naše myšlenky, veškeré naše bolesti, které nás sužují v těle a myšlenkách, abychom se stále více rozvíjeli v lásce, abychom kráčeli hlubokou cestou nové éry a vše, co nám brání žít v lásce, aby bylo odstraněno. Tento kříž je posláním našich cest. Právě v tuto chvíli rozkvétáme v tomto kříži a cítíme, jak se vše staré zrozuje pro něco nového, jak se vše uvolňuje, abychom mohli být naprosto čistí pro novou cestu. Vnímejte se mnou, jak je vám najednou tak dobře. Cítíte, jak z vás spadlo velké břemeno. Neboť právě v tuto chvíli na nás svítí pozemský život Ježíše. A ten nás svým pozemským životem očišťuje a vede nás po svých cestách. Přibližuje nás k hluboké cestě lásky, k hluboké cestě života. Cítíte právě v tuto chvíli, jak jste přenádherně osvěžení, jak je vám dobře, jako kdybyste se znovu zrodili. Cítíte se mnou, jak vás něco výjimečné zasáhlo. Cítíte naprostou lehkost, neboť jsme poctivě vše a hluboce do tohoto kříže dali. Vložili jsme do tohoto kříže vše, co nám brání v růstu lásky. K otevírání se výjimečným stavům Boha. Neboť vše, co nám brání v této cestě naplňovat, jsme vložili do tohoto kříže. A ten se pozvolna rozpadá stále. A najednou a všude vznikají nádherné květy. Totiž z tohoto utrpení se zrozuje velká láska. Ježíš nám dává výjimečnou šanci, abychom vložili vše do tohoto kříže. A na začátku naší cesty jsme tak poctivě konali. Prosím, vnímej tuto cestu, odevzdej vše do tohoto kříže. Ten, kdo vše ještě neodevzdal, má v tuto chvíli ještě výjimečnou šanci vše do tohoto kříže vložit, neboť on ještě je v půli cesty. V půli kvete a v půli se rozpadá. Ještě mnozí z nás nesou velké břímě a utrpení a nedokázali vše s láskou vložit do tohoto kříže. Pojď se mnou. Vlož zde naprosto vše. Naprosto vše. Naprosto vše. Cítíme spolu, jak jsme zavlažováni přenádhernou krajinou Ježíše. Cítíš se mnou, jak každý krok
který konáme v Ježíši, je velkým osvobozením, je velkou cestou lásky. Cítíme všichni spolu, jak jsme přenádherně osvobozeni, jak jsme osvěženi, jak jsme naplněni, jak se vše nádherně uvolňuje. Kráčíme dál s tebou, Ježíši. Kráčíme k velkému mistrovství. Víme vše, co nás svazuje. Protože v tomto kříži a právě tuto chvíli se pro nás zviditelňuje to, co nám brání naplňovat cesty lásky, cesty duchovní a zároveň samotné cesty života, tedy osvobození. Právě v tuto chvíli a z velké milosti rozjímejme a vnímejte, co vám právě teď proudí a co k vám právě teď v tuto chvíli přichází. Neboť zde je důležitá cesta, abychom vnímali, co vše nám brání žít svobodnou cestou, kráčet v hloubce srdce, kráčet v milosti. Ježíši, děkuji ti z celého svého srdce za to, že mi dáváš výjimečné poznání, že mi dáváš právě v tuto chvíli rozřešení toho, co je potřeba mé cestě ještě naplnit a co mi brání k tomu, abych kráčel přesně tou cestou, kterou mám. Ježíši, ty mě právě v tuto chvíli naplňuješ hlubokým posláním a vyléváš do mě cestu poznání, neboť v tomto kříži se i zjevuje pro nás důležitá cesta toho, co nám brání. Vnímejte se mnou právě v tuto chvíli, neboť je nám zjeveno to, co je potřeba ještě na své cestě spravit, co je potřeba na své cestě uvolnit a že je třeba milovat, milovat srdcem celý svůj život Boha a tuto výjimečnou a překrásnou cestu, kterou jsme každý z nás dostali v tom samotném stavu bytí. Vše se pro nás uvolňuje. Vnímejte se mnou, Ježíši, právě v tuto chvíli přicházíme k přenádhernému jezeru. Je to duchovní jezero. A zde naprosto ukončujeme naši cestu. A zde se vše osvěžuje. A ty nás naplňuješ. Právě v tuto chvíli cítíte obrovskou plnost. V tuto chvíli vás zalévá velký stupeň plnosti. Tato plnost je milostí a pohledem Ježíše na naše cesty. Najednou se v tomto nádherném jezeru uvolňujeme. A vše je tak nádherně čisté. Vše je tak nádherně čiré a hluboké. Cítíme výjimečnou svěžest, neboť vše z nás bylo smyto. Zároveň nám bylo zjeveno to, co je potřeba naplňovat v našich cestách, to, co je potřeba uvolnit a kam je třeba směrovat. Děkujeme ti v hloubce, Ježíši, za to, že nás vedeš a že jsi nás dovedl až k tomuto jezeru, k tomuto duchovnímu jezeru, kde spočíváme a kde naprosto jsme odevzdali tento kříž plný květů. A vše se v tomto jezeře rozplynulo.
vše se najednou rozplyne. Cítíte tak velký stupeň uvolnění, neboť jsme byli doprovázeni krásou Ježíše a jeho stopy jsou zde přenádherné a hluboce vryté do tohoto našeho rozjímání. Vnímáme hlubokou svobodu, vnímáme duchovní krásu, vnímáme čistotu, vnímáme naději, vnímáme velkou radost. Vnímáte právě v tuto chvíli hlubokou svěžest a osvěžení, neboť jsme nesli samotný kříž, který nás svazoval na našich cestách, který nám bránil jít cestou lásky, cestou rozkvětu života. Vše jsme do tohoto kříže vložili. Rozjímejte stále a hlouběji, neboť jsme ve vlnách a kráse Ježíše. Mějte krásnou cestu. Vítám vás. V hloubce srdce je skutečně tento věk výjimečný. Nejenom pro nás, ale pro celkové nebeské sféry a celý vesmír. Tato meditace a rozjímání vede k hlubokému očištění srdce a smívání událostí a činů, které zatěžují náš vývoj, tedy člověka. To, co nám brání žít v hloubce lásky. Skutečně jsme ve výjimečném věku a věk se stále ještě bude proměňovat. A děje se tomu také pozvolna, aby vše staré odešlo a mohl se zcela začít věk nový, nové éry a nového bytí a skutečnost našich cest, skutečnost našich bytí. Na úrovni jemnohmotných sfér se skutečně vše děje mnohem rychleji, aby vše bylo připraveno a nastaveno z vůle vysokých cest. Kříž jsem zde zobrazil jako pozvolné rozpadání a uvolňování do nového věku, jak starých cest, až se zcela tento starý věk rozplyne a plně vstoupí nový. Vše je tak proces. Je zde skutečně zobrazován jako rozpadající se jedna stará etapa a přerod do nového, kde kříž bude nahrazen mimořádně velkým světlem, neboť duše již nebude potřebovat k vývoji své utrpení, které si v mnoha případech jako lidstvo a jedinci působíme sami. Skutečně, vše je mnohem hlubší, než si myslíme. A také nás to velice přesahuje. Pojďme kráčet v tomto výjimečném věku, neboť tento věk není věkem jen cyklickým, ale tento věk má za sebou několik cyklických dechů. A tento prastarý, mimořádný dech přichází opravdu za miliardy cyklických dechů. A více, těžko samozřejmě popsat tento prastarý dech, neboť vše se vylévá do těchto sfér, od těch nejvyšších až po ty spodní. Dává se nám z prastarého trůnu zvěstovat zpráva o životě a nadcházencím věku, který mnohé o nás ukáže. Mnohé je připraveno
aby co nejvíce dětí mohlo projít domů. Čas je v naplnění. Dech je mimořádně veliký. A tak každé dítě má šanci. Každý. Neboť nebeský původ nám všem byl dán. A tak zrajte v lásce. Skutečně, tento věk je velice výjimečný a přesahuje dalece vše, co říkáme a myslíme si. V tomto probuzeném bytí je vše poznané, co je pravé a co je zkažené. Žijme srdcem, žijme skutečnou podstatou, žijme lidskostí, žijme skutečnou duchovní bytostí. Vnímejte, kde hovoří srdce, pravdou, neboť to jsou cesty nebeské. Žijme pravostí a věčností. Rozímejte v těchto slovech, rozímejte v této meditaci, rozímejte ve svém životě. Krásnou cestu životem. Mějte se moc hezky.